Takže dobré ráno, já vás všechny zdravím. Děkuju, že jste dorazili na moji přednášku. Já jsem teda Mox a dneska bych vám něco chtěl říct, co to je racionální rozhodování a proč si myslím, že je to důležitý a vlastně důvody, které mě vedly k tomu, abych tady mluvil právě na tohle téma. Kdo z vás byl včera na tom campfireu, kde jsme řešili nějakou skladbu, portfolia a... Jo, takže minorita, OK. Já když jsem přemýšlel, o čem mluvit tady na té konferenci, tak jsem si říkal, co je takovej nejpalčivější problém, ale zároveň takovej, ve kterým mám nějakou expertízu nebo nějakou znalost, něco, co rád dělám a kde můžu předat nějakou hodnotu. To hlavní, co mě štve nebo co mě zaráží, je, když půjdete na CoinMarketCap nebo na CoinGecko a podíváte se, co tam je za coiny nebo různý blockchainy a mají tržní valuaci, řekněme, v top 20 podle tržní kapitalizace, tak kolikrát si člověk musí říct, jak je možný, že tady ten nějaký psí coin má tržní kapitalizaci takovou, jakou má. Teď to vůbec nedává smysl. Kdo to prostě může kupovat? A ono sice, OK, budou lidi, kteří na tom hodně vydělají, ale budou lidi, kteří na tom hodně prodělají. A bohužel my žijeme dneska v době, kdy lidi chtějí zbohatnout rychle, takže si nedávají moc na čas s výběrem toho, do čeho vloží peníze. A to sebou nese nějaká úskalí a to je to, že když někdo vstoupí do krypta a nakoupí něco špatného a má tu svoji první zkušenost špatnou, tím se stává, já nechci říct nefanouškem, ale bude tu svoji zkušenost šířit dál, to znamená, bude negativně ovlivňovat další lidi a vlastně, jestli my tady to všechno, co tady děláme, má pomoct nějaký adopci, tak tohle je první krok, na který bychom se měli jakoby soustředit, aby ty lidi měli dobrou zkušenost, aby kupovali věci, které dávají smysl a proto jsem si říkal, že bych dneska trošku promluvil na téma racionální rozhodování. A to hlavně z toho důvodu, abyste si byli vědomí těch kroků, který vlastně děláte při tom, když chcete svoje peníze nějakým způsobem investovat v kryptu. Abych teda něco řekl k sobě, tak já jsem několik let obchodoval a investoval na klasických trzích, ale po čase jsem už byl tím tak otráven, když jsem viděl, co vlastně je dneska za možnosti na blockchainu, a tak jsem se nějaký moment přelil prostě z celého tradičního světa a dneska jako funguji už primárně na blockchainu. Ale to není to správné chování. Ideální je mít to rozložený, ale k tomu se dostaneme. Takže začne úplně jednoduše, co je to rozhodování. Asi všichni tak nějak tušíte, co to je. Já bych tady jenom rád řekl to, že rozhodování je nějaká činnost, která využívá nějakou část našeho mozku a má omezenou kapacitu. To není něco, co si vymýšlím, to je vědecky dokázaný. A ta pointa je, že my bychom se měli snažit minimalizovat rozhodnutí, která jsou nedůležitá a vlastně snažit se mít prostor v tom mozku, aby jsme byli schopni dělat ty důležitá rozhodnutí. Teď mluvím třeba o těch investičních, nebo když si budete vybírat pozemek, nebo nějaký důležitý životní rozhodnutí, nebo si jenom budete chtít sednout a analyzovat si nějaký protokol, tak potřebujete mít čistou hlavu. A tady jsem uvedl pár příkladů těch známých lidí. Já jsem dospěl k tomu, že je to super. Já sám jsem si teď objednal pět stejných triček, který mají super střih, nosím je furt dokola. Lidi si myslí, že furt chodím v tom samém, ale já jich mám pět, tak je střídám a chodím furt v uvozovkách čistým. Snažím se snídat furt tu samou snídaní a tím vlastně jakoby nemusím se ráno rozhodovat, co si vezmu na sebe, jaký ponožky, co budu jíst k obědu, jaký si dám kafe,
kam pojedu na oběd. Tadyhle ty všechny věci, ono to může znít trošku nudně, ale když se nad tím zamyslíte, tak to tak opravdu je. Když si představíte, že byste šli dopoledne na nějaký přijímačky nebo dělali nějaký test, tak jste pak celý den úplně vyždímaný, protože prostě musíte udělat několik rozhodnutí, několik odpovědí, nad kterýma se musíte zamýšlet a ta kapacita vlastně se vám pak snižuje. Takže dneska úspěšní lidé vlastně se tady tou problematikou zabývají. Teď do toho přichází to slovo racionál. Mluvím dobře do mikrofonu, jo. Racionál znamená rozum. To znamená, racionální rozhodování je takový, který je rozumný. To znamená, vy se rozhodujete na základě nějakých fakt nebo nějakých dat a vlastně to, pro co se rozhodnete, si můžete obhájit nějakými daty nebo nějakými čísly. A vy vlastně můžete být se sebou spokojení, protože víte, že v ten daný moment jste se rozhodli nejlépe, jak jste mohli, na základě těch informací, které byly v ten moment dostupný. Jo. To znamená, jakože jestli někdo nakoupil krypto a prostě teď to spadlo, tak říká, že udělal prostě blbě. Musíte se na to dívat tak, že jednak mít dlouhodobý horizont, k tomu se dostaneme, ale musíte se na to dívat tak, že v tu chvíli vám to dávalo smysl, protože tam byly tady ty fakta, na základě kterých jste se rozhodovali. Udělali jste v ten moment nejlepší rozhodnutí. Má to i nějaké nevýhody, je to časově náročný, datově náročný, lepší pro ty dlouhodobější věci, jak jsme se bavili. A pak tam je ta kapacita. A kapacita je v uvozovkách. Já jsem tady nakreslil tady ten super hezký obrázek. To znamená, to má nastínit to, že vy se vlastně rozhodnete řešit nějaký problém nebo nějaký cíl a jdete po té cestě. A vy vlastně si třeba máte ten čas, máte ty data, ale stejně nejste schopný vy posoudit tu nejlepší alternativu. To znamená, že pro vás v ten moment je nejracionálnější rozhodnutí si uvědomit, OK, já na tohle nemám dostatečnou kapacitu nebo vzdělání nebo zkušenosti nebo cokoliv jiného a pokračujete dál a ptáte se na další racionální otázku, která na to navazuje. Problémem je, že je tady spousta různých klamů a zkreslených, na který bohužel v té naší hlavě opakovaně se objevují. Já jsem tady jenom nějaký vypsal, nějaký konfirmační zkreslení klam přeživších. V podstatě je to o tom, že vy si vyberete nějaké alternativy pro váš cíl nebo pro váš problém a už předem máte v hlavě nastavený, jakou chcete vlastně si vybrat. To znamená, vy pak hledáte jenom informace, které vlastně potvrdí to, co vy chcete a ignorujete ty jiné informace. Ještě možná strach ze ztráty, když vám někdo nabídne hrát hru pana Orel a řekne vám, že když vyhrajete, tak vám dá 101 korun a když prohrajete, tak mu dáte 100 korun, tak byste to měli hrát, protože to prostě dává jako smysl a pravděpodobnost je na vaší straně. Ale lidi, někteří mají takový strach ze ztráty, že odmítnou hrát i tady tu hru, což vlastně je neracionální rozhodnutí, protože by hrát měli. Další bod je takovej trošku kontroverzní, nicméně já bych chtěl, aby to zaznělo, a to je zpochybnění současného vědění nebo nějaký racionality. My, jestli se tady teď budeme bavit o některých věcech, tak se budeme bavit, máme investovat do něčeho a už vlastně na pozadí máme nějaký zaběhlý axiomy nebo nějaký věci, myšlenky, které nemusíme ani dokazovat a předpokládáme, že jsou správný a že tady budou s náma dalších 100 let. Nicméně dneska jsme v době, kdy, jak jste si asi všimli, i co se děje na trzích, ty věci, které fungovaly dodnes, se zdá, že úplně jakoby nefungujou a vlastně my teď hledáme, jak to bude pokračovat dál. To znamená, já jsem tady uvedl pár příkladů, americký dolar jako rezervní světová měna, nutnost inflace, role centrálních bank, politické systémy, vzdělávací systémy. Tohle jsou všechno věci, které dobře ve škole se nějak učí ekonomie, takhle to prostě je, tak to bude
ale je to tak skutečně správně. Nebyl to jenom nějaký experiment, který teď přichází ke svému konci a my zjišťujeme, že bychom potřebovali najít nějaké alternativy, které by odpovídaly na ty problémy, které nezažíváme. Pojďme dál. Rozhodovací proces. Tady jsem jenom vybral, to asi chápete, to funguje v podstatě u jakéhokoliv jiného procesu. Musíte si nadefinovat nějaký problém, generovat nějaké alternativy nebo možnosti, které máte, jak ten daný problém nebo cíl řešit. Pak musíte získat nějaké informace a podklady pro to, na základě kterých budete vybírat tu nejlepší možnost. Tu pak vyberete a exekujete. Pojďme se teď už zaměřit trošku víc na tu praxi. Já věřím, že tady je někdo z vás, který má tady ten cíl a proto přišel tady na tu konferenci. A věřím, že tady je někdo z vás, který by zvolil tu první variantu, šel by na YouTube, what to buy in 2022 a druhý den by už byl jaksi investorem. Bohužel, takhle úplně jednoduché to není. Asi nejlepší varianta se tady jeví, ta čtvrtá. Nicméně pak zase je dobré vyhodnotit, jestli byste vy ten svůj čas neměli raději investovat do práce, která vás třeba baví, která vám vydělává peníze, a za tu dobu byste mohli vydělat další peníze, které vám pak budou generovat další peníze, než investovat svůj čas do vzdělání a pak investovat, protože pravděpodobnost, že budete porážet nějaký schopný tým analytiků nebo nějaký tým schopných investorů, to posuďte sami. Takže ta otázka by měla znít, jak investovat, abych měl nejvyšší šance na úspěch, respektive abych dosáhnul toho, čeho dosáhnout chci. Nutnost seberealizace. Spousta lidí, i já mám kolem sebe spoustu lidí, kteří se v tom kryptu pohybujou, ale pohybujou se na té spíš uživatelské bázi. To znamená, oni vědí, jak používat MetaMask, nebo jak používat DeFi, nebo jak zaplatit Bitcoinem někde. To oni všechno vědí. Ale to přeci nejsou žádný předpoklady pro to, že oni budou dobrý investory. To znamená, musíme si uvědomit, co jsou naše nějaké kladné stránky nebo schopnosti, které máme, a jestli my jsme skutečně předurčení v uvozovkách k tomu, abychom dlouhodobě byli schopni plnit ten cíl v tenhle moment, je to teda to investování. Tohle z toho už jsem trošku nakous. A je vůbec vhodná doba na investování? To je asi první otázka, kterou by si měl každý položit, než začne nějak investovat. Jak asi sami tak nějak trošku víte, tak poslední měsíce to je celkem divočina. A proč? Protože my zažíváme něco, co jsme na trhu ještě nezažívali. Je tady válka, je tady obrovská inflace, Čína furt bojuje s koronavirem, Fed zahájil teď 1. června restriktivní politiku, to znamená, snaží se prodávat aktiva ze svojí rozvahy, peníze už dál nereinvestuje, to znamená, úrokové míry jsou nízko, očekává se, že Fed je bude dále zvyšovat, jsou tady dodavatelské výpadky, to znamená, my vůbec nedokážeme říct, jestli budeme za půl roku tam, kde jsme dnes, jaká bude ta makrosituace. To znamená, že dnes může být pro investora dost náročná doba na investování. Na druhou stranu, už ve spoustě médiích, nebo i tady, když se bavíme s lidmi, spousta lidí už očekává opravdu to nejhorší. A já se pak vždycky ptám, jestli už to není ten signál, že co ještě vlastně může horšího přijít, než to, že to, co už jako přišlo, to, s čím jako počítáme, už se stane. Ale, jak říkám, ta doba je nejistá, takže přijít zítra a nakoupit si tady nějakou kryptoměnu, protože vám někdo řekl, že je to cool nebo že je dobrá, asi bych tuhle strategii nevolil. Jak se říká, nejlepší dollar cost averaging, tak tady v té době by to asi nemusel být jako vůbec špatný nápad to nějak rozložit, ty svoje investice v čase. A jak tady mám preferovat méně riziková aktiva? Co jsou méně riziková aktiva?
Tady jenom, abyste měli jako přehled, já teď nemluvím jenom o blockchainu, ale mluvím teď o kapitálových trzích a o těch různých třídách aktiv. Tady jenom vidíte velikost, abyste viděli, jak je to zhruba v porovnání Bitcoin, nebo Bitcoin už teď taky trošku klesnul, takže můžete ten Bitcoin si nahradit vlastně za celý crypto market cap versus ty ostatní třídy aktiv. Co z toho plyne? Tohle je nějaká riziková křivka a jestliže jsem říkal, že jsme teď ve velmi nejisté době, tak ty investoři mají spíše tendenci sklouzávat k těm méně rizikovým aktivům, což jsou třeba ta hotovost nebo ty dluhopisy. A jak vidíte, tak ty alternativní investice nebo ten blockchain, ty jsou až na té rizikové křivce úplně nejdál. To znamená, to riziko je tam nejvyšší a proto i dneska zažíváme, že ten odliv z peněz z krypta je mnohem větší, než je třeba na tom akciovém trhu. Tyhle různé třídy aktiv se dají popsat různými metrikami. Já jsem tady napsal jenom pár z nich. To znamená, jak je ta třída veliká, jak dlouho už je na trhu, jak moc je ta třída bezpečná, jestli se může ta třída přenášet, jaké je to s likviditou. A můžeme se podívat i zpátky, aby jsme zjistili, jak moc to bylo likvidní, volatilní, jakou to má meziroční performance nebo výkonnost. A vlastně, když spojíme si tady ty věci, tak dostaneme nějaký profil každé třídy a pak si je takhle můžeme přenést na nějakou takhle rizikovou křivku. My se budeme tedy bavit o tom blockchainu, protože jsme na blockchainové konferenci. Jenom znovu zopakuji, jsme ve velmi nejisté době. Blockchain je velmi riziková investice, takže mějte to na paměti. Abych trošku přidal ještě na tom pesimismu, tak proč je blockchain blbá investice? Jestliže blockchain má být ten alternativní systém, potřebujeme, aby ho lidi používali, aby tam vznikaly zajímavé věci, aby tam lidi měli motivaci vůbec přecházet a používat ho. Nicméně blockchain je furt hrozně vysoce volatilní, což je pro spoustu lidí problém. Stejně tak jsou tam bezpečnostní rizika. Spousta projektů v kryptu, staly se tam různý hacky, nebo tady pak mám skemy, spousta lidí byla okradených, že investovali, někdo jim napsal, investovali do nějakého skemu, přišli o všechno, vysoké poplatky. Když chcete používat nějaký blockchain, který je zrovna přehlcený, tak platíte sakra vysoké poplatky. A pokud vaše výška portfolia, nebo vlastně kolik je vaše portfolio, a teď máte udělat transakci, která vám schramstne výraznou část toho, tak jako to nemá cenu dělat. User experience. Tady se asi bavíme, třeba ten Bitcoin je na tom asi o něco lépe, ale pokud chcete používat nějaké smart contract platformy a musíte si nainstalovat peněženku, pak se vám tam zasekne transakce, jako teď si představte, že by to měli používat prostě třeba naši rodiče, jo, nebo v podstatě celý svět, tak od toho jsme ještě jakoby daleko, protože tohle se musí jakoby zlepšit. Pořád jsou tady nějaký legislativní rizika, Kirill tady celý víkend vlastně mluví o tom, jak se tohle bude snad nějak zlepšovat a jaký už dneska jsou snahy o toto zlepšovat. A pořád chybí ta kvalitní edukace. Dneska té edukace, jak něco použít, nebo toho je spousta, ale je hrozně málo té kvalitní, opravdové edukace, kdy se opravdu ten člověk zaměří na opravdu ten fundament, vysvětlí vám, jak to funguje, projde si nějakou tu tokenomiku. To jsou věci, které chybí. Konec pesimismu, pojďme být trošku optimističtí. Já tady asi nebudu vyjmenovávat všechny výhody blockchainu jako takového, to předpokládám, že asi tady většina z nás ví. Blockchain se taky často označuje jako nový internet. Proč tomu tak je? Protože když na přelomu století přišel internet, tak si všichni mysleli, že to bude jenom jeden z dalších nějakých platform vedle rádia, vedle televize, že bude nějaký jako internet. My jsme tady ale po 20 letech, spousta z nás vlastně tady dneska
tráví čas tím, jenom že sedí před počítačem a vykonává nějakou práci, která právě díky internetu může být v podstatě cokoliv dnes. To samé se může stát s blockchainem. Blockchain může být nový internet, jak to tady je pojmenovaný, v tom smyslu, že ta technologie sama o sobě nabízí spoustu možností a my musíme najít jenom ty use casey a ten internet používat. Tady férová distribuce, to jste určitě slyšeli, to je takový buzzword posledních pár měsíců, všude všechno je Web3 a když je to Web3, tak znamená, že to je sakra dobrý. Tam jde o to, že dnes můžeme na internetu vytvářet nějaký obsah a můžeme nějaký obsah konzumovat. Ale já, kdo ho vlastní? Ale vlastní ho ty třetí strany, který ten obsah monetizují a pak mě jako tvůrci dají zlomek toho. Já chci vytvářet obsah, já chci konzumovat obsah, ale já chci ten obsah vlastnit a já ho chci monetizovat. To je obrovská feature, která se teď propisuje a mluví se o ní všude a jako dává to smysl, když si vezmete, jak dneska trávíte svůj volný čas YouTubem, Twitterem, Instagramem, jsou to všechno tvůrci, ale největší profity z toho nemají ty tvůrci, ale největší profity z toho mají ty třetí strany, které vlastně v tom webu 3 jsou tak nějak nevynechány, ale je to lépe distribuované mezi všechny ty přispěvatele. Velikost cílového trhu. Blockchain je technologie, pro kterou potřebujete, která může přinést use case pro v podstatě cokoliv. To znamená, vám stačí se připojit k internetu a můžete řešit jakýkoliv problém. Dneska má přístup na internet 5 miliard lidí. To znamená, ta cílová skupina pro tu technologii je skutečně jako obrovská. Tady mám jenom, že dodnes jsme v roce 2022 a 1,7 miliardy lidí na světě nemá přístup k bankovnímu účtu. I z toho trhu vlastně máme nějaký pozitivní ukazatele, že ten blockchain, že už to není jenom, že si tady povídá, před rokem nás bylo 200, dneska už nás je 1000, že si tady povídá 1000 nějakých divných lidí o čemkoliv, co je někde abstraktní. Tady jsou nějaké čísla, které jsou docela důležité. To znamená, vidíme dlouhodobě, že roste ta tržní kapitalizace, ale jak říkám, proto o tom mluvím, je tam i spousta věcí, které nejsou až tak relevantní a časem se ten kapitál bude přesouvat do těch nějakých tříd nebo aktiv, který ten smysl dávají. Ale co chceme vidět je, jestli se na tom blockchainu něco děje, jestli je tam příchod nějakých nových mladých lidí, kterým tohle dává smysl, který už nechtějí být v té zlaté kleci Facebooku, ale chtějí jít tady na Web3 a tvořit tady něco zajímavého. Jestli se dneska ty investoři dívají raději na nějaké startupy, které budou dělat lepší rohlíky, nebo jestli se dívají na blockchain a vznikají fondy, který se zaměřují už jenom na blockchain. A16Z, jeden z největších fondů, teď oznámili další, který bude už jenom alokovaný přímo na gaming. Už ani ne na blockchain jako takový, ale už přímo na gaming. Už to jde vlastně z nějakého toho obecného blockchainového fondu. Už tady bude prostě jenom jeden fond. Nebo oni jich budou mít stále hodně, ale už bude jenom jeden dedikovaný na gaming. To je ta startupová aktivita. A co si budeme povídat, je důležitá i ta aktivita na těch sítích. Pokud se o tom mluví, píše, pro spoustu lidí je tohle právě jak nějaký trigger pro to zamyslet se, aha, já jsem to doteď tak nějak ignoroval, ale teď už to vidím a slyším všude, tak se o to začnu trošku zajímat. Tady je ještě analýza Crypto.com, kde je vidět, že jenom za minulý rok majitelů krypta přibylo skoro o 200%. Takže to bylo jenom takový o tom, jakože i proto, jestli ten blockchain vlastně dává jakoby dlouhodobě investorský smysl nebo ne, jsme si ukázali a teď vlastně dobře, pojďme se shodnout, že ten blockchain smysl dává, že mu všichni věříme jako technologii, ale co jsou teď ty kategorie nebo ty
use casey, který už dneska pro mě jako pro investora dávají smysl. To znamená, není to use case, že budete tady moc ovládat přes svůj telefon ledničku, která běží na blockchainu a je to úplně super skvělý. To jako ten use case je úplně jako minimální, jak to bude generovat peníze. To znamená, nedívat se na to, že je tady 12 tisíc, nebo já nevím, dneska už možná 15, ono to tam naskakuje, 15 tisíc coinů a já můžu investovat do 15 tisíc jako různých use caseů, to tak vůbec není. Já si myslím, že ty hlavní nějaký kategorie se v tom kryptu už začínají formovat. Já jsem tady vybral jenom pár z nich. Stablecoiny, Bitcoin, smart contract platformy, což jsou Ethereum, Solana, Avalanche, Phantom. Pak to jsou decentralizované finance, pak je to gaming, NFTčka, Metaverse, spousta dalších věcí, které tady ještě budou přibývat. A znova i tyto kategorie se dají popsat nějakýma metrikama a zhruba proto je i ta riziková křivka taková, jaká je. My si budeme dneska povídat hlavně teda tady o těch čtyřech. Co tedy nejzajímavějšího ten blockchain jako technologie nabízí? Začneme stablecoiny. Víte, co jsou stablecoiny? Kolik z vás ví, co jsou stablecoiny? Jo, tak to je super. Na pár přednáškách, co jsem tady byl, já jsem dneska zmiňoval problém té volatility, ale dneska máme vlastně jakoby stablecoiny. To znamená, my můžeme v tom portfoliu mít část, která bude stabilní, můžeme ty stablecoiny někam dát ideálně zaměstnat, aby nám to něco generovalo, protože máme inflaci a samozřejmě nechceme, aby nám ty aktiva jen tak seděly a nic nedělali. Chceme, aby nám pracovali a ty stablecoiny to nabízí. My v Evropani máme vlastně furt, nebo lidi obecně z rozvojových zemí furt vidíme hlavní use case pro ty stablecoiny v tom, že já můžu mít spořící účet, kde mám 3%, a nebo můžu mít tady nějaký výnos na stablecoinu, třeba na Luně 20%, tak půjdu na Lunu, že jo, tam je 20%. Všichni víme asi, jak to dopadlo. Ale ten point je, že dej se dělat nějaký výnosy 10-15% na těch stablecoinech, to znamená, je to nějaká jako stabilní složka toho portfolia, generuje to něco lehce přes inflaci, takže jako určitě to rozum dává. Ale chtěl jsem říct ještě tu druhou motivaci. Já jsem teď strávil zimu na Srí Lance a možná někdo tady sleduje nebo někde na něj vyskočila situace, jak to aktuálně na Srí Lance je. Ta už teď vyhlásila bankrot a tam mě nazažívá peklo. A já už, když jsem odjížděl, tak tam lidi chodili a chtěli si nakoupit USDT, protože oni nemají možnost, jako my, založit si tady Revolut nebo něco a mít bankovní účet dolaru. To máme my, lidi z vyspělé ekonomiky nebo z vyspělého státu, ale lidi, kteří jsou z Jižní Ameriky, z Afriky, z jihovýchodní Asie, ty, kteří žijou v uvozovkách v nestabilním státu, kde ta měna je dost volatilní, často tam je vysoká inflace, tak ty chtějí držet ten americký dolar. Jim stačí držet ten americký dolar. Oni ani nepotřebují využívat nějaký DeFi věci a generovat yield. Ale pro ně je záchrana to jenom, že to svoje portfolio nebo část toho budou držet aspoň v dolaru, který je stabilní. Další věc, Bitcoin. Bitcoin tady asi nebudu nějak sáhodlouze popisovat, to asi všichni víme, o čem to je. Já tady mám jenom výcuc reportu od ARK Invest, což je asset manager platforma. Oni dělají svoje ETFka. Oni tady vlastně dokážou odůvodnit i čísly. To, jak my si tady říkáme, Bitcoin bude jednou stát milion. Ale proč by měl stát jako milion? Co jako, proč zrovna milion? Protože zrovna milion je kulatý číslo. Proč ne třeba 970 tisíc? Oni tady přišli tady s tou zajímavou analýzou, kde vlastně berou opravdu, podívají se na ty trhy, na to rozložení těch rozvah, těch velkých firem, co s tím dělají, jak k tomu přistupují. A dokážou vlastně odůvodnit čísly,
proč vlastně by ten Bitcoin mohl jednou stát přes ten milion. Další, co zajímavého nabízí blockchain a co dává smysl, tak to jsou určitě smart contract platformy. Jak asi víte, pár taky přednášek tady bylo o Ethereu, NIR tady byl zmíněný, Polkadot. To jsou všechno chainy, které mají trošku jiný use case než Bitcoin. Jo? Není úplně fair porovnávat Bitcoin s Ethereum. Stejně tak bohužel ta rivalita nebo ta toxicita, která tady bohužel panuje mezi českýma komunitama, ale k tomu asi se úplně nechci dostávat. Já jsem tady z těch smart contract platform vybral Ethereum. Proč jsem vybral Ethereum? To je vidět hned na tom grafu tady nahoře. Ethereum, ať je jaké chce, tak pořád generuje nejvíce peněz. A já jako investor, já chci vidět něco, co má potenciál, ideálně, co má uživatele a ideálně, ať to generuje peníze. Samozřejmě, čím víc peněz to generuje, tím lepší. Takže tady na tom grafu dole vidíme, uživatelé stále přibývají. Tamhle vidím další hrozně důležitý fakt. A to je to, jestli se tam něco děje. Jestli tam chodí ty noví vývojáři, jestli se tam staví ty nové aplikace. Protože Ethereum je platforma, na kterých se mají stavět aplikace. To znamená, to jsou metriky, které chci vidět. Potom pro mě jako pro investora samozřejmě bude mít efekt i tady ten graf, který ukazuje přechod na proof of stake, který by měl být, já nechci říkat srpen, protože se to může oddálit. Ono je vlastně jedno, jestli to bude v srpnu, nebo jestli to bude v listopadu, nebo jestli to bude příští rok v únoru. Tam jde o to, že jako já, když jsem investor, já mám ten dlouhodobý horizont, vidím tady nějaký základní metriky, co se tam jakoby děje, a řeknu si, dává mi tato smart contract platforma smysl? Ano, dává. A to je ta hlavní myšlenka. Pak tady mám DeFi. Teď se tak jako nabízí mi říct, no a DeFi teď spadlo o 90%. No, jako spadlo, no. Bohužel, stejně tak jako v celém kryptu, i v DeFi je spousta věcí, které nedávají smysl. Ale na druhou stranu je tam spousta věcí, které už smysl dávají. Můžete se na to dívat jako v podstatě na akcie. To jsou firmy, které udělají nějaké smart kontrakty, nějak je nakombinujou a nechají to uživatelé používat. A uživatelé to používají a platí za to a generuje to peníze. To znamená, tady na tom grafu dole, já jsem vybral jenom pár z nich, ale to má jenom demonstrovat to, že DeFi není něco abstraktního, něco, kde prostě jsou jenom nějaký nový tokeny, který tam dávají tu hodnotu, až je to za chvíli jako se ztratí a už nebude. To jsou prostě firmy na blockchainu, který prodávají služby a produkty a ten zájem o ně je a ta šance nebo ten potenciál je, že ty služby nebo produkty disruptnou vlastně veškerý produkty, který my známe z toho tradičního světa. Zase podíval bych se, rostou tam uživatelé, ano, rostou. Nahoře vidíme přítok peněz. Teď tady už je trošku vidět, jak to propadlo, teď to asi bude ještě trošku pokračovat. Ale vidíme ten dlouhodobý trend. Ještě jsem zapomněl říct, že stablecoiny i DeFi vznikly zhruba před 2 lety a za tu dobu tam vzniklo takových super zajímavých věcí, že je škoda to ignorovat. Pak tady ještě pro srovnání. Mně se vždycky líbí, když ty lidi mají tak nějak představu o tom, když si to promítnou, jak jsme na začátku měli ty různé třídy aktiv, komodity, nemovitosti, zlato, tu velikost. A když si takhle dokážou každou kategorii vlastně promítnout a řeknou si DeFi, co vlastně nabízí DeFi, tak jako ta promise nebo ten potenciál je, že decentralizované finance jednou disruptnou tradiční finance, jako kompletně. To už bylo na začátku, když jsme se bavili, můžou přejít akcie na blockchain? No jasně, můžou. A přejdou tam? No asi někdy jo. A tady se vlastně ukazuje ta velikost,
že opravdu to DeFi furt dneska je v porovnání s americkýma bankama největšíma, že to je furt jako zlomeček. Ale disrupce může přijít jakoby nejenom těch amerických bank, ale celkově toho systému. Tím jsme se dostali už tak nějak na závěr. Takže jak já bych se teď měl jako rozhodovat? Je tady blockchain, ten mi svým způsobem dává smysl a chtěl bych do něj nějak investovat. Chci být prostě kryptoinvestor, je to cool. Takže nepůjdeme na YouTube, nebudeme se ptát souseda, ale budeme se snažit udělat to nejlepší rozhodnutí. Zároveň si musíte být vědomi toho, jak jsem tady popsal v krátkosti tu makrosituaci, že teď je fakt nejistá doba, nikdo neví, kde budeme za půl roku, co bude dělat inflace a tak dál. Toho jsem si taky vědom. Stejně furt chci nějakou expozici na to krypto, co tedy mám dělat a jak postupovat. Já jsem tady popsal asi 4 kategorie, které v současnou chvíli dávají největší smysl. Proč dávají největší smysl? Protože tam vidím, že má to svoje uživatele, má to svůj use case, má to velký potenciál, generuje to peníze a věřím, že to tady bude i za pár let. To znamená, já nechci hejtit třeba metaverse nebo něco, ale na to je ještě hrozně brzo a já tam nevidím moc těch use caseů, jak, co všechno se tam musí stát, aby to generovalo peníze. Jo? To znamená, čistě pro mě jako pro investora, teď jsem vybral tadyhle z ty 4 kategorie, můžete se mnou souhlasit, nemusíte, jak říkám, já se snažím rozhodovat racionálně a racionálně jsem se rozhodnul a vybral tyto 4 kategorie. Teď, jak jsem vám říkal, jestli vám dává smysl zhruba tyto 4 kategorie nebo jenom některý z nich, tak jak do nich jakoby investovat? Můžete jít samozřejmě na burzu, centralizovanou, decentralizovanou a tam si nakoupit třeba ten Bitcoin nebo třeba ten Ether. Ale třeba kategorie DeFi nebo ta kategorie stablecoinů, tam už narazíte jako na problém. Ono vlastně i u toho Bitcoinu, i u toho Ethera, když si nakoupíte jenom ten nativní token, tak to není úplně nejlepší řešení. Vy můžete nakoupit, teď se omlouvám, že budu používat Etherovou síť, ale prostě to tak je, můžete nakoupit stakeovaný Ether, kde máte už 5% dividendu. Teď je to ještě v malý slevě, takže tam budete mít ještě lepší vlastně tu dividendu. Můžete si koupit vrepovaný Bitcoin, ten někam dát zaměstnat. Nemusíte kupovat DeFi, nemusíte jít a vybrat si 20 DeFi protokolů, který už generují peníze a který dávají smysl. Ale můžete jít a koupit si index, nebo možná to znáte z tradičních trhů ETF-ko, který vám dá v jednom tokenu expozici na DeFi. To samý s těma stablema. Vy nemusíte držet nějaký stablecoin jenom na svojí peněžence. Vy si můžete koupit nějaký index, který drží různý stablecoiny, aby diverzifikoval riziko toho, že tady bude další Luna. A plus oni, portfolio manažeři, kteří spravují tenhle index, tak ho řídí aktivně a používají ty stablecoiny, aby to generovalo výnos. To jsem asi tak nějak jakoby popsal ty výhody těch indexů. Abych to jen tak shrnul, já věřím, že když jsem tam napsal to ETF, tak asi všichni jakoby víte, co to je. Je to v podstatě usnadnění pro investory dostat expozici na nějakou určitou kategorii nebo oblast. Když bychom šli ještě dál a vy byste chtěli mít jeden produkt si koupit nějakou expozici tady na ty různé kategorie, tak aktuálně, co je na trhu, tak jsou tady ty dva tokeny, nebo indexy, nebo ETF-ka, chcete-li, který vám nabízejí
33% Bitcoin, 33% Ethereum, 33% DeFi. Jak jsme si ale ukázali, nejsou to úplně na té křivce, jak jsme si ukázali, nemají stejný ten rizikový profil. To znamená, tady to v uvozovkách hloupý alokování 33% do tady těch tří kategorií nedává smysl, protože DeFi je mnohem víc rizikový, než je Bitcoin. To znamená, je tady nějaká myšlenka All Season Index, což by měl být nějaký index, který bude vycházet z toho, o čem tady zhruba dneska mluvím. Je to tým nějakých analytiků, kteří se dívají na ty trhy, nějaký ty čísla, které jsme si tady ukazovali, tak oni je analyzujou, přemýšlí o nich, porovnávají je s nějakými historickými daty, porovnávají je s čísly, co se děje v tradičních financích a na základě toho upravují nějakou alokaci mezi těmi různými kategoriemi v tom kryptu, který dávají největší smysl. Dneska to jsou tyhle čtyři kategorie, za chvíli tam může přibýt něco, co bude dávat smysl. Můžou se za nějakou dobu tokenizovat třeba akcie, nebo tady může přijít nějaký gamingový boom, nebo nějaký další věci, teď mě nic nenapadá, ale tohle je ten směr, kterým ten trh jde. A vlastně, jak jsem tady na začátku říkal, že dneska je ten problém v tom, že pokud se lidi na začátku spálí, tak je to blbá zkušenost, často se šíří kolem a moc to té adopci nepomáhá. Co by ale adopci pomohlo a co jí pomáhá, tak je to, když se vlastně jakoby lidem nabídne něco jednoduchého, co dává smysl a kde vlastně oni mají v uvozovkách nejvyšší šanci na nějaký úspěch. Problém je, že třeba někdo z vás je víc rizikově nastavený nebo snese větší míru rizika, to znamená, preferoval by třeba tady v tom daném indexu víc alokace na ty rizikovější profily, než naopak někdo jiný. Tohle je prostě index, který je tak nějak univerzální a měl by splňovat nějaký takový jako tu myšlenku toho, blockchain mi dává smysl, chci mít expozici na to nejlepší, co dneska blockchain nabízí a co už dneska dává investičně smysl. Tak jo, to je asi ode mě všechno. Budu rád za nějaké dotazy a děkuji za pozornost. Jsou tady nějaké otázky teda? Prosím. Já jsem se chtěl zeptat na to srovnání webu 2.0 a webu 3.0, protože často se říká, že lidi z webu 2.0 nemůžou profitovat. Já s tím trošku nesouhlasím, protože kdo vytváří obsah na YouTube, tak profituje z počtu zhlédnutí a já jako investor profituju vlastně ze zisku Alphabetu, takže ve webu 3.0 mi to přijde v podstatě to samý, tak jak to vidíte vy? No jasně, já tě chápu jako investora. Já jako investor, já i Alphabet nemám, ale tvůj point je fair, v tom webu 2, tam jakoby ty největší zisky jdou těm investorům. A to je přesně jakoby ten problém, ale v podstatě, teď to nemyslím vůbec blbě, ale já jako tvůrce, já tam tvořím ten obsah, já tam edukuju lidi nebo dělám nějaký vařící kurzy, v podstatě cokoliv, ale já vlastně tvořím ten web, já dělám tu hodnotu. To znamená, já bych měl mít z toho ten největší jakoby profit. A nejenom ty investoři, kteří mi dají zlomek toho a skanvstnou tu většinu. To samý Spotify. Dneska hudebníci, kteří prodávají v podstatě svoji hudbu přes Spotify, tak aby se vám, jako hudebníkovi, aby vás Spotify uživilo,
to vás musí poslouchat tak obrovské množství lidí, že to je v podstatě jako, já nechci říct výsměch, ale ty umělci nebo ty tvůrci toho obsahu, ty jsou prostě jakoby bytí. No. A ta idea je, že to je špatně tak nastavený, že by to tak být jakoby nemělo. Jo, já si na to dovolím ještě reagovat. Mně právě přijde jako super, web 3.0, budeme féroví, budeme tvůrcům dávat co nejvíc toho profitu, ale na konci dne tam stejně budou ty, co ovládají DAO pomocí tokenů a řeknou, hele, proč by tvůrci měli dostávat tolik, trošku je snížíme a sami si necháme víc a bude to v podstatě jako web 2.0. Je to prostě DAO, jako stát se to může, no. Jestli si to prostě takhle tam jako ty lidi odhlasujou, který tam v tu chvíli budou, pak se zase nabízí, že může vzniknout jakoby hned fork toho, většinou je to open source a dát víc tvůrcům. Stát se to může, bude se to hledat. Ty cesty se budou hledat, jako dneska není jasný, že takhle se to bude dít, takhle to bude nejlepší. Spíš je to taková myšlenka nějaká, která jako se teprve začíná teď jako zjišťovat, co bude ta nejlepší varianta a určitě tady k těm situacím bude docházet. Tak ještě někdo? Tak jo, tak díky moc a hezkou neděli a díky, že jste přišli.